Ale nicméně si myslím, že je třeba říct pár slov vůbec k tomu, co je, co tady vidíte na stěnách, i k tomu, co se vlastně během 30 let, který uplynuly od roku 79, kdy na popud mého předchůdce ve funkci ve svazu i vlastně ve fotografickém časopise Václava Níru byla založena skupina Femina. A kdy tenkrát před těmi 10 lety, od kdy vlastně tak víceméně já její činnost sleduju, jsme v časopise psali, že vlastně je to velmi divný, že muži předpokládali, že ženy nemůžou spolu dlouho vydržet. Takže před 10 lety už se předpokládalo, že nevydrží a jsou vlastně 30 let spolu. Což si myslím, že je velmi zajímavý, hlavně tím, že v době, kdy ta skupina vznikla, tak ještě těch žen ve fotografii mnoho nebylo, protože jak jste viděli, tady vlastně z černobílých snímků začínalo se, nefotilo se tehdy tak snadno, jako se fotí teď digitálem. Bylo třeba vlastně něco vědět i o technice, bylo třeba ty fotografie zpracovávat, a takže dlouhou dobu se mělo za to, že vlastně fotografie je takovou doménou mužů. Což myslím, že dneska už téměř je nepředstavitelné, protože dneska v soutěži, které pořádáme, máme přes polovinu účastnic ženského pohlaví. Nicméně před těmi 30 lety to byl takový i počin a bylo to vlastně u příležitosti Mezinárodního roku dítěte a loterie výstavy. Ten Václav Jíru vlastně těm ženám s kamerou fandil a uspořádal jim už o 7 let dřív, ještě před založením Feminy na Staroměstské náměstí v radnici speciální výstavu, která se právě jmenovala Ženy s kamerou. A takže naše ženy s kamerou, tady skupina Femina, ty vlastně nejen, že těch 30 let vydržely ve fotografii, že mají za sebou řadu úspěchů, řadu samostatných výstav, jsou asi ve 3 nebo ve 4 mapových okruzích, doufám, že pořád, že se to nezměnilo v té době. Mají za sebou každá z nich řadu vítězství soutěží. Kromě toho, ale i vlastně jsou takovou skupinou, která spolu žije, což je docela, bych řekla, u těch fotografických skupin tak výjimka, že vlastně i se jsou spolu v určitém kamarádském vztahu, že to není jenom přes tu fotografii. A co se týče vlastně toho, co nadhazuju tady, že tedy je to ženská skupina, tak si myslím, že z tohoto hlediska je třeba proběhlo už řada různých diskuzí, jestli existuje něco, co je jako speciální ženská fotografie. Jestli ten ženský přístup k fotografii je jiný, nežli když fotografuje muž. Já nakonec se vždycky dojde, víceméně ty diskuze skončí na tom, že buď ženy mají takový jemnější přístup k tomu, anebo že vlastně nejdůležitější je dobrá fotografie. Nicméně, já si myslím, že přece jenom ženy něco do té fotografie přinesly svého, a to je to, že, a to vlastně vyjadřují všechny ty snímky, které tady vidíme na stěnách, že vlastně jim nešlo tolik o to si vyměňovat ty foťáky, povídat si o těch foťákách, ale šlo jim o to vyměňovat objektivy a jaká technika a kde to, ale šlo jim spíš o to, co na tom obrázku je a co ten obrázek vlastně říká. Což jako většina fotoklubů dodnes jako žije v takovém tom, kde se vyměňuje, kdo si co lepšího koupil a kdo má jakou techniku, ale někdy ty obrázky potom neodpovídají těm mnoha slovům, které se o tom vedou. Což si myslím, že v případě Feminy neplatí a že vlastně, pokud já bych neviděla, musím se upřímně přiznat, úplně nejposlednější tvorbu zde přítomný dám, ale znám vlastně
celý průběh víceméně tvorby Ludmily Duškové, která přistupuje k životu s určitou, podle mě, romantickým předsevzetím, s takovým vlastně snahou dávat krásu, a to jí, doufám, bude vydržet i do dalších let. Co se týče Jany Šplíchalové a Jaroslavy Pevnohní, tady jde spíš o to, že oni zase žijou tím svým krajem a tím tou přírodou, kterou vlastně zobrazují a kterou vidí okolo sebe, a i tím vlastně městím, tím místem Středočeska, kde tedy žijí. Já obdivuju třeba u Jany Šplíchalové tu celou sérii stromů, myslím, že tady jistě někdo taky bude vystavená, protože je to vlastně jeden jediný námět, ale v tolika proměnách, že ukazuje, že člověk nemusí jezdit někam do Tramtárie, abychom si řekli, aby nafotil dobrý snímky, ale že stačí, když vyjede za Humna a tam se trošku nad tím zamyslí. A o tom to myslím je. Zrovna tak tím vším se vyznačují i tedy fotografie, abych na nikoho nezapomněla, tak Ivany Hamplové i tedy Věry Hlaváčové. To jsou, myslím, ty, které z těch sedmi zůstaly. Je to tak? Původně bylo sedm dnem. Takže já přeju všem fotografkám, aby jim to vydrželo do 50 let, feminy ne. Třeba se tady ještě sejde, a hlavně, aby jim to fotilo, protože ty fotky se líbí, mají smysl a jsou vlastně dělány s tím rozmyslem, který dobrá fotografie potřebuje, protože každá dobrá fotografie vzniká v hlavě, ne v žádném tom foťáku. Tomu nevěřte, že vám to kdokoliv bude říkat. Takže na Feminu a na jejich přesadu.